Podzimní vítězové okrskových kol ve florbalu postoupili do kol okresních. To pro okrsek škol z Jabunkovska se konalo v Raškovicích u Fridku Místku. Začátkem roku probíhala na řadě míst v Česku okresní kola florbalu družstev žáků základních škol. Vítězové okrskových kol žáků 6. a 7. tříd z Frýdecko-Místecka se sešli v Raškovicích. Jako posledně se i tentokrát hrálo systémem každý s každým, nicméně jen jedenkrát za to 10 minut. Třetí místo v turnaji obsadili hráči z Paskova, na druhém místě skončili žáci z Návsi a první místo a postup do kola krajského si odnesli žáci z Třinecké jubilejní Masarykovy základní školy. Florbalu se všichni zúčastněni oddávali naplno, nicméně po utkání si na nás udělal čas kapitán vítězného družstva. S kým bylo dnes nejtěžší vyhrát? Za mě určitě s Fridlantem nad Orlicí, protože kluci tam bojovali, prostě se dostali do vedení a my jsme potom prostě museli dorovnávat a to bylo určitě těžké. Ceny však dnes nebyly jen pro první místo. Tak dnes na vítěze čekají poháry pro první tři týmy, takže doufám, že budou spokojeni a vystaví si je někde ve škole. Vítězové okresních kol se sejdou za čas na kole krajském v Ostravě na Rubině. Z Raškovic pro školní televizi Na stopě a zprávičky České televize Kateřina Hermanová a Adam Bártek.